nemluvit, pojď. Když se natáč, pojď, to neplatí. Pojď na kraj. Počkej, to je podle Martina jde. Máj tam, ne? Ptáček pěkně zpívá, hore nad oblaky. Odvedli mě za vojáčka, aj to na nárok jedou padlu a trápeň až ducha. Jak nebude pěkně zpěvka, ta vojanská. Jedna čeká, druhá píše, aj ta třetí pláče. Počkej, já si mi to spůjde, ho dáte ho. Dobře slaví jedu vozem, jen černé. A jejich mamičky doma naříkali. Neplačte, mamičky, buďte jen veselé. Neplačte, mamičky, buďte jen veselé. Zakátne šijete vojanské košele. Zakátne šijete vojanské košele. Jenom, mám jo, ona ví. Máme domácího nebylo. Ahoj, čau. Což náhody? Vám to vyjde. Na zdraví. Na zdraví. Vítaj, Vojti. Jsi si celý, dá. Dělali jsme si srandu včera, protože někdo se tam ptal z rodiny, víš, jak se to kupuje hluboko. Říkají, no když jsou kluci důle, nakládám hlubku s rýčem, tak to musí být tak vysoko. A on ti říká, akorát tam myslíš, že se Musím do toho tak to bylo zase já bych to dal. já také. Sedlo, ale ty nehraješ vůbec, něčí hru. Jsem vždycky hrál. Není lepší, jak v nedělu, když sa všetci chlapci zejdu. Každý má to svoje potěšení. To moje už leží v černej zemi. Každý má to svoje potěšení. To moje už leží v černej zemi. Černej zemi neoranej, 7 ročků nekopánej. Tam sa ja podívám, nikde tam sa mě podělo potěšení. Taká tradice, celá roční. Pojďte si tam dát do Ale za to já nemůžu, fakt. Určitě ne. Ne, tak ale počkej, tak ale. Paní domácí. Já bych tě kontakt, já bych tě Na zdraví, Joši, teda. Keď začala čtvrtá byt, mozel
Mamule, to jsem přesvědčený. Kdybyste postavil tady ten svůj předvoj. Musíte vy. Pane domácí! Kdy máte bez nás? Hej, vy páni, vy nevíte, co nového ve strážnici verbuju, na dva bubny bluju, na vojnu beru. Chci se na mě podívat, bílým šátkem zamávat a mě zvolem dát. Dobře, já vám to zítra připomenu. 6 na brigádě. Budu tam? No. Máš dravce? Ještě se budete doprošovat. To bude trošku silnější. A je kdo by mě svobodu poradil, jak by mě na koníčka vysadil. Svoboda je moja najmilejší, pohár vína je mě najvěrnější. Točím se tady? Držím. Držím. Držíš? Teče voda kolem, okolo Lanžota, teče voda kolem. Lanžoští legruti, seděli za stolem. Za rok je dopadluha, trápeňa žrůzda. S náma. Já mě pěkně svědča, a vojenská bluha. Při muzice ťáda se mnou skáče. Dárečko má, síly ke mně neupřímná, já za také dám. Vážená milá Chaso, hodový glejt roku 2023. Lanžotská radnica, konstatující, že místní chasa po celý rok s tárkama Janem Malochem a Václavem Králem dobře vedena jest, že hlavní náležitosti, jakožto dvakrát platovaná mája, vykopaná jama, pevné šprajce, Franta Jarec a naladěné nástroje muzikantů jsou nachystané, že košele
rukávca, fiertochy a kanafasky jsou naškrobené, pestré sukně a fijauky na míru ušité, mašle vymalované, kozířky bělavé a čižmy nablízkané, že komory koláčkama a husinů si vyvoňané, pivné a vinné sudy ve sklepách a šenkách naplněné, že linky špírské atrakce jsou připravené, teda hody můžu začat. Toto právo budíš potvrzeno vyvěšením městského a státního praporu. Státní to je ta trikolora, která bude na té máje, aby bylo jasno. Státního symbolu, pod kterýma tancujete a verbujete. Veselte se, dbajíce na pořádek a vzájemnou úctu, by k žádné újmě na zdraví nedošlo. Radnice se připojuje k podpoře chase bezplatným pronájmem rinku, darem 20 000 korun a přáním dobrého počasí a zdaru lanžotským hodom roku 2023, Městská rada 16.9. téhož roku. Takže hody můžu začít. Otevřete výklenku, si otevřete okna, ten prapor tam je. Dáte ho do toho prostředního. Kluci, pojďte si. Počkej, do kříže, ale ne. Držím kříže. Tak. Lanžočtí rekruti seděli za stolem. Lanžočtí rekruti seděli za stolem. Neplačte, mamičky, buďte jen veselé. Neplačte, mamičky, buďte jen veselé. Zakátne šijete z bojanské košele. Zakátne šijete z bojanské košele. Říkaj, no, rychle. V dnešní době je pak surový chlapí den, že? Traktor má blbý, ještě to motá na špatnou stranu. Já mám blbý traktor? Ne, super, no. Dal bych jak svíně. Vždycky jako to zvíne, tak musíte jít samozřejmě a musíte tak jít furt jako naváčovat. Ne, obráceně stačí. Když to zapřete, jo? Ale jinak to musíte držet furt jako v rukách, to nepomáhat jako... Hodně bych nejde o máju. Ještě máte čas, nebo... Točit proti vešku. Co děláte, když se s tím točím sám? Už jsme posunuli. No, nezbyl. Tak jak každý rok, tak i tento rok u toho stavění máje. Jak to vidíte, mája je krásná, tenká, tak jak se zpívá v pěsničce, takže podle toho se s ní musí opatrně zacházet.
Takže žádné divoké pohyby, žádné trhaní, zabíráme pěkně pomalučky a poušťáme také pomalučky. A budete dávat furt pozor, ne, že furt takhle budu okříkat, že mě nečujete, tam se bavíte o kravinách a hledíte po vrabcoch, jo? Takže to první taková věc. Druhá věc, jak to zvyhneme, poprvní to zvyhneme jenom na prsa, to znamená, chytíte to tak, jak máte tu máju do tepých, kdo se nevleze k máji, chytí šprajc, ale tak, abyste ho neodmotali, jo? A ty první záběry, které budou, ty šprajce ještě moc netlačá, tak to budete držet na rukách a budete zvíjat na rukách, jak daleko dočáhnete, jo? A pozor, jdeme! Pochytat! Jo, budu dobře. To se otočí, to je dobré. Pochytat! Takže u nás to nevadí. On stojí tady napravo. Je ta plecka bytý. Právě jako tam bylo to, že jako Kuchla nechce odejít, že Kuchla dostal eko, jo, že ho prostě převelí a samozřejmě už žádné hájení nemá, takže prostě musel, jo, ale on nechce, jo, on vyloženě jako... Za 30 000 mohl.
Marťo.